Takže čau, já vás zdravím, já jsem Loukásek a zdravím vás u tady k toho úvodního videa na mým novým kanále. Udělal jsem si nový, protože mi někdo vylezl asi nějaký hacker na kanál a tam mě prostě přejmenoval jako hrozně sprostýho, prostě, že jsem závislý na, radši to ani nebudu říkat. Prostě sprostý slova mě přejmenoval na sprosťáka. Prostě nechci to vyslovovat, to sprostý slovo. A už tam ten kanál není, protože jsem se ho vymazal a vymazal mě úplně všechny videa, takže by to bylo stejně na nic. Tak je mi jasně líto mých odběrů. Když tak se přidejte zase zpátky na můj kanál, akorát na jiný. Tak to nevadí. Ale no, jmenuji se úplně jinak. No, když tak nevím, kolik bude na tom lidí, určitě hrozně málo. Tak, to by bylo asi všechno. Čau, u dalších videí. Čus.